umění. Tenhle celý druh Mylife je nakreslený prstem, takže o to nečekejte nic velkého. Užijte si video. Čau, mám jenom Ultrasavy, dneska je tu další druh Mylife. A dneska vám řeknu moji pětiletou cestu v Brawl Stars. No a pokud se ti dnešní video bude líbit, tak se samozřejmě hoď like, taky odebr zvonečka a vám neučí žádná další videa. Budu rád taky za členství, který mě podpoříš finančně a jdeme na dnešní video. Takže už jsme tady, no ale úplně první jsem hrál nějaký random offline hry. No a najednou mi vyskočila reklama na Brawl Stars. Mně se ta hra v té době mega moc líbila a klikl jsem na ní a nainstaloval jsem ji. A poprvé i zapl. A po zapnutí jsem získal i Starshelly, protože jsem to zapl v roce 2018, je dříve než můj YouTube kanál. No a jak jsem hrál, tak se mi to mega moc líbilo. Jen mi tam Spike přišel strašně divnej. Ubylo pár měsíců, já jsem šel na kroužek, kde byl bratranec? Hej, já jsem poslední dobou začal hrát mega dobrou hru, která mě strašně zbaví. A jaká? Brawl Stars. Teď jsem u takové holky, která má vedle sebe takový střílač, ale moje nejoblíbenější postava je ten medvěd. Počkat, ty hraješ taky Brawl Stars? Já jsem u Bou. Kdo je Bou? To je ten s Lukem. No a takhle jsme si začali o dost více povídat o tohle hře s tím, že můj bratranec byl o dost popředu. No a kvůli tomu jsem měl větší motivaci hrát hru a vypušoval jsem prvních 1000 poárků. No byla další doba a bratranec k nám přišel na hrkání. Což ti, co nevíte, tak hrkání je taková tradice o Velikonocích na vesnici. No ale když nám zvonil budíček na hrkání, tak jsme ještě předtím dělali menší openíček. A padlo mi Tara, což byla asi nejlepší postava, co jsem v té době měl. No ale později se stala strašná věc. A protože jsem neměl vlastní mobil a měli jsme společný tablet, tak brácha smazal Brawl Stars a protože jsem neměl super ID, tak jsem přišel o všechno a tak jsem se rozhodl, že s Brawl Stars skončím. No a končil školní rok a jsem dělal u bráchu, že to mega moc hráli, jak tam přidávali strašnost updateů. Mě to strašnost překvapovalo, ale furt jsem byl z toho takový divnej, že prostě se mi nechce odnova dělat Brawl Stars. Ale pak jsem se rozhodl, že se Brawl Stars opět vrátím. A abych vrátil opět poárky, tak jsem to mega moc tryhardil. Dal jsem hned 500 poárků, pak 1000 poárků. Napadlo mi v den strašnost brawlerů. A hrál jsem to tak aktivně, že jsem překrynoval i bratrance. Ubyly další měsíce a my jsme jeli na chatu, což je taková tradice s rodinou, že se tam potkáme. No a byl tam bratranec a my jsme se normálně non-stop povídali o Brawl Stars. A taky to mega moc hráli, byla strašná sranda, mega moc překvapení, bylo to fakt úžasný pocit. Ale u toho jsme taky sledovali Brawl Stars youtubery. Vítám vás další videa. Dar tady, tady v Trafika. Čau, to lidi tady jako Kristo. Čau, ahoj, vítám tě od tohle nového videa. Čau lidi, já vás vítám od dnešního videa. To si děláš s***el, to si děláš s***el. No to si děláš s***el. Což je jako mega moc nostalgie. Ale nejvíc smutný to, že už spoustu těch Brawl Stars youtuberů už dodnes tohle netočí. Ale jeden z nejlepších kroků bylo to, že jsem se založil Supercell ID a už jsem konečně nemohl přijít o svůj účet. Uběhly opět další měsíce a byl 19. října, kdy jsem si historicky založil YouTube kanál, na který doteď točím. A moje první video bylo z Brawl Stars. Ahoj, vítejte u mého videa. A už jsem tam měl skoro 7000 poárků. Jeden z největších problémů v té době bylo, že jsem měl špatnou Wi-Fi a jako bylo to fakt těžký, ale protože to byla moje nejoblíbenější hra, tak jsem to furt točil. A v té době mě hodně inspiroval Jakub Destro, Petráček, Ogi. Taky jsem udělal spoustu openingů, které byly hodně trash, ale Bibi byla první brawlerka, která mi padla na video. Bibi, Bibi, mám Bibi! Ne, ne, to není pravda, mám Bibi! Ale byl největší zlom, když jsem nemohl hrát hry. Takže se nemohl zapadat Brawl Stars, ale furt mě to zajímalo a koukal jsem se aspoň na Brawl Stars youtubery. Ale po půl roce jsem se opět vrátil, baby. No a napušoval jsem dalších 15 000 poárků. A taky historicky založil měsíční účet, kdy jsem každý měsíc otevíral openingy. Ale stala se taková hrozná věc. Do Brawl Starsu jsme hráli přes rok, nahráli jsme tam spoustu poárků, ale furt se nezískal ani jednu legendu. Ale pro mě to byla velká demotivace, že všichni už měli legendu a já ne. A to taky získal můj bratranec legendu. Což ano, byl jsem šťastný, ale zároveň jsem byl smutný, že mě furt nic. No další půl roku už se nic nestalo, klasicky jsem hrál, hodně jsem pušoval Brawl Pass, který už přidali, no a padla mi legenda. A bylo to tak, že jsem se vrátil po dvoutýdenním táboře, což pokud nevíte, tak každý rok jezdím na tábor, kde prostě nemůžu být na mobilu, takže jsem se vrátil z tábora, vyhodil jsem batok a otevřel jsem Brawl Stars. A protože nám zdelšili Trophy Road z 15 000 poárků na 50 000 poárků, tak jsem si mohl otevřít Megabox za 20 000 poárků a tam mi padl Srč. A proč vám to říkám? Protože v té době byl Srč jako legenda. Jo, to asi znáte, že chromatik je
první sezonu Legenda, pak je Mythic a pak je Epic. Já byl teda strašně šťastný, ale zároveň strašně smutný. Kvůli tomu, že mi padl Search, tak se mi šance na Legendu rapidně znížila. A já jsem prostě chtěl pravou Legendu. Ubyl další půl rok a já jsem poprvé utratil peníze do Brawl Stars. A za to koupil Brawl Pass. A no, právě tady mi padla moje první Legenda, Ember. První legendárka! Máme první legendárku! Máme legendu! No, stačilo utratit peníze. A prostě kámo, byl jsem mega moc šťastný. Další půl rok byl mega klasika, byl teda covid, takže v té období jsem hodně dělal eventy o gamy, ale velký problém byl v té době, že jsem utratil moc do Brawl Stars a utratil jsem celkem 3000 korun. Takže jsem se později už snažil omezovat se v tomhle utrácení. Taky jsem zvládl 100 videí z Brawl Stars. Kvůli copyrightu se musím zvýšit zvuk. Jo, to je mega moc nostalgie. Ale další dobu byla mega moc klasika, pušoval jsem, udělal jsem spoustu eventů, udělal narozeninový opening za 13 let, kde jsem taky maxnul účet a už mi padaly jenom coiny a bonusy. A historicky jsem se přejmenoval za Samuel na Ultrasami. Toč vše. A za tuhle celou dobu mi padlo už spoustu legend jako Mac, Crow, Crow, Sandy. Teda Sandy jsem se musel koupit za peníze. No ale později už mi to i přestávalo bavit. A když jsem se rozhodoval, jakou hru si zahapnu, tak byla to jiná než Brawl Star. Protože u hry jsem strašně zrageoval, až byl na zdraví špatný. A kvůli tomu jsem skončil s Brawl Stars. No. Uběhly 3 měsíce a opět jsem se vrátil k Brawl Stars. No vrátil jsem se, kvůli tomu mi hodně YouTube kanál i umíral, ale za mě to byl nejlepší krok, protože aspoň jsem se odpočinul od téhle hry. A uvědomil jsem si, že to nemám až tak moc tryhardit a pušoval se po arky o dost méně a dal jsem si takový menší hranice, když mám tuhle hru fakt vypnout. No dále mi padl Spikeyč. No, Spike! Yes, kámo! Yes! Kámo! Uběhla další dobička a stal se strašná věcička. Takovej básník sám, tyjo. No a Supercell se rozhodl, že smažou boxy z Brawl Stars, což za mě upřímný názor je takový, že to je fakt špatné rozhodnutí, protože každý si po Brawl Stars představí boxy a ta radost, že prostě něco získáš, už prostě se ztratí. No a chápu, proč to chtěli zrušit, protože v Evropě chtějí zrušit gambling. Ale nejlepší část asi bylo před boxy, kdy jsem dělal strašnost openíčku, kvůli tomu mi mega moc vybouchl YouTube kanál, no a potom zrušili boxy. A normálně jsem hned prvním týden zadl získat legendu. Ta krása, wow, mám legendu. Což vidíte, já jsem se strašně snažil být šťastný, ale zároveň jsem byl z toho takový jakože fake šťastný. Což nebylo ono a neměl jsem už moment, kdy už jsem z něčeho měl radost. A i když spoustu lidí už kvůli téhle změně přestali hrát Brawl Stars, tak já jsem se furt držel a furt jsem uhrál. A zvládl jsem vypušovat 30 000 poharků, všechny browery jsem měl a maxnout účet bude ještě nějakou tu dobu trvat. A taky 4 roky mi trvalo získat první 25. rank. No už jsme tady, tohle je moje 5letá práce. No ale pozor, pozor, tohle není konec, protože ještě jsem splňoval podmínky to, aby jsem můj Supercell kreator. Což ti, kteří nevíte, tak můžu mít pro vás zdarma skiny, dělat pro vás sneak peeky, a nebo mít vlastní kód ve hře. Já jsem se teda přihlásil a čekal nějakou tu dobu, než mi pošlou Gmail. A když mi to přišlo a po otevření... Ne, nevzali mě. No a jediný důvod byl věk. A mezi podmínkami je taky, že vám musí mít 16 let, což mě je 15 let. Pochválili mě, že můj content je hodně dobrý a taky, že ať se nezapomenu, až mi bude 16 let, hned přihlásit. Což mi hodně zlepšilo náladu, že i Supercell se líbí tenhle content. Tak proč tu nemáš odběr, když už se tady vývojářům líbí? A ještě rovnou jsem se přihlásil do partnerského programu, což si můžu vydělávat z videí peníze. A je hustý, že můžu hrát hru a z toho si vydělat nějaký peníze, což je to fakt divný pocit, že prostě tohle je fakt 5letá práce. Nikdy v životě bych hned čekal před 5 lety, že se tohle vážně stane. Což díky všem, že jste mě tady k tomuhle dostali. A jsem zvědavý, kam nás další roky budou vést. A tohle je mega hustá cesta. Jo, takže pokud se dnešní drop mi líbil, tak samozřejmě hoď like, taky odobr zvonečka, mi to vážně zdarma, vážně mi pomůžeš. Fakt jsem si s tím mega moc dal práci, takže budu vážně za to rád. A jo, mě krásně u dalšího videa. Čus.